Protože to je takový smrad, že to je hrozné. Vás až tady palí v tom krku, jak to dýcháte. Čemu byste to přirovnala třeba? Spaleným gumám. Popisuje Tereza, které vadí, že by zavápněné kaly měly nadále zůstávat v Ostravě. Jak zafouká vítr a je po dešti, tak to hned smrdí. Takže větrat nemůžeme. Nebo to máte hned v bytě celé. Když stojíme u haldy zpracovaného materiálu, když na to sáhnu, tak... Je to taková drsná hlína? Vypadá to skoro jak černozem. Je to materiál, který už opravdu nevykazuje žádné známky něčeho, čeho by se mohli obyvatelé tady v Ostravě obávat. Vedle mě je Martin Chyba ze společnosti AVCZ. V momentě, kdy se nám tady na lokalitě podaří doupravit poslední zbytky nadbilančních kalů a bude tady ten materiál pouze deponován, tak to pro Ostraváky nepředstavuje vůbec žádnou zátěž. Čili podle vašich plánů by bylo ideální, kdyby těch 70 tisíc tun tady mohlo zůstat ještě 2 roky a postupně to vozit rovnou do Vřesova. Přesně tak. Odpadlo by ta mezidoprava, to znamená, že bychom to převáželi do Čáslavy. Samozřejmě ten materiál by v Čáslavy vyvolával jakousi vlnu nevole. Firma se hájí například tím, že termín nestihla kvůli smogovým situacím, kdy nemohla zavápňovat. Skladovat v areálu zpracované kaly a upravit tak původní smlouvu už firmě povolilo Ministerstvo životního prostředí a podpoří to i státní podnik Diamo, dodává jeho ředitel Tomáš Richtařík. Mě toto přemisťování odpadů mezi Ostravou a Čáslaví přepadá zbytečné. Věc ještě posuzuje Ministerstvo financí a rozhodnutí má padnout příští týden. Zavápňování kalů pak má v areálu skončit v prosinci. Z Ostravy Klára Kohutová, Český rozhlas.